Fusion Set 20 je základní řadou bicích od firmy Drumcraft. Tato sada je ideální pro začínající a středně pokročilé hráče, kteří přemýšlejí nad cenou soupravy. Tato série nabízí vysokou kvalitu zpracování. Použitý materiál je šestivrstvé březové dřevo prokládané topolovým. Kombinace těchto dvou dřevin dodává souprave kulatý teplý tón s příjemným atakem. Rozměry bicích jsou 14x5 palců virbl, 12x9 palců první přechod, 13x10 palců druhý přechod, 16x14 palců floor tom a 20x16 palců kopák. Hardware je navržen v Německu za pomocí systému Zero Gravity, u kterého nedochází k porušení korpusu. Buben je zavěšený za rávky a lépe tak rezonuje. Dále je zde obsažen technologický prvek Memory Lock, díky kterému si stojany pamatují své nastavení. Hardware má konstrukci, která zajišťuje nastavení jakékoliv polohy, či patentovanou technologii chromování, jež nabízí skvělý vzhled a zároveň dlouhou životnost. Hardware obsahuje rovný činelový stojan, stojan šibenici, stojan na hi-hat, stojan pro snare a pedál k basovému bubnu.